Čauky, já vás vítám u mého úplně historicky prvního čtecího maratonu. A musím se takhle hnedka na úvod přiznat k tomu, že já jsem nikdy moc nechápala, proč to lidi baví. A budu hrozně ráda, když mi to dole objasníte v komentářích. Protože mě vždycky dávalo spíš smysl si jít číst, než se dívat na to, jak se někdo jiný čte. Nicméně rozhodla jsem se to teda uchopit tak, že dáme si čtecí maraton, bude mít pravděpodobně 24 hodin. A já se každou hodinu budu hlásit s tím, jak na tom jsem, kam jsem se posunula, jak se mi ta knížka líbí a tak, takže do toho tak nějak zakomponuju i recenzi na ty knížky. Uvidíme, kolik jich stihnu. Jak asi víte, tak jsem rychločtenář, lépe řečeno, pokud se mi dostanou do ruky takové ty oddechovky, takové ty jednohubky, tak jsem schopná ty knížky přečíst velmi rychle. A proto jsem se rozhodla, že si dneska dám takovou challenge. Mně se totiž teďka na recenzi tady sešly 4 knížky od jedné autorky. A to je autorka Casey West, kterou podle mě určitě znáte. Je to autorka takových těch oddechových, romantických, contemporary knížek, které jsou prostě hrozně laskavé, milé. Asi vám úplně nepředají nějaké životní moudro, ale čtou se moc fajn a člověk u nich hrozně hezky vypne. No a právě proto, že to jsou takové jednohubky, tak jsem se rozhodla, že s nimi udělám ten čtecí maraton a dám si takovou challenge, za jak dlouho přečtu 4 knížky, ale přečtu jestli přečtu 4 knížky za 24 hodin za jeden den. A rozhodně tohle neberte jako nějaký závod nebo jako nějaké vychloubání nebo něco podobného. Já čtu od malečka a čtu téměř každý den a myslím si, že takové to rychlo čtení v uvozovkách jsem si vypěstovala právě díky tomu. Takže pokud čtete pomalej nebo pokud si knížky jako víc vychutnáváte a tak, což já si je teda vychutnávám, ale zvládám to i rychle, tak vůbec se tady tím videem nenechte nějak jako, já nevím, jako nechci, aby vás to naštvalo, prostě mělo by to být taková jako vtipná challenge a uvidíme, jak to zvládnu. A jestli mě to vůbec bude bavit, protože já většinou po dočtení knížky musím mít nějaký čas, kdy ji zpracovávám, kdy nad ní přemýšlím a tak. Ale je pravda, že u té Casey West to tak úplně často není, protože tam to prostě dočtete, je vám hezky a klidně můžete číst něco dalšího. Takže uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Mám tady teda 4 knížky. Jedna z nich je úplná novinka. Teďka vyšla knížka možná tentokrát a já se na ní strašně těším. A právě protože se na ní těším a protože vím, že by měla být dobrá, tak si ji nechám úplně nakonec. A potom tady mám 3 knížky, které vyšly u nás v Čechách už před x lety, ale dlouhou dobu nebyly na skladě a teďka byl dotisk. Takže jsem moc ráda, že je tady mám. Jinak všechny ty knížky jsem dostala v rámci barterové spolupráce s Albatros Media, takže to je jen tak jako na ujasnění. A mám tady teda knížky Po tvém boku, Láska a jiné úkoly a Náhradní kluk. Upřímně nevím, kterou z nich začnu, myslím si, že si asi nějakou vylosuju. A to vlastně můžu udělat rovnou teďka, že jo? Takže já to takhle nějak jako promíchám. Nepamatuju si, co je co. A vyberu si tu prostřední, takže začínám knížkou Láska a jiné úkoly. Doufám, že to bude správný výběr a že se u ní budu bavit. Dneska je pátek, je momentálně 2:30, takže zítra v sobotu v 2:30 odpoledne budu končit a uvidíme, jestli zvládnu za 24 hodin nejít spát, lépe řečeno, jako já vím, že zvládnu, ale budu mít pak totálně rozhozený celý režim, takže možná si během těch 24 hodiny půjdu lehnout, uvidíme, jak to budu stíhat a jak se do toho ponořím a jak mě to bude bavit. Tak jo, takže jdeme na Lásku a jiné úkoly. Čauky, tak já se hlasím po první hodině a mám za sebou 100 stránek knížky Láska a jiné úkoly a musím říct, že mi to prostě strašně baví. Casey West píše neskutečně čtivě a její příběh vás opravdu jako velmi rychle pohltí a nadchne vás a tohle je podle mě naprosto ideální čtení na léto. Je to o holce, která je zamilovaná do svého nejlepšího kamaráda. A oni mají ještě další 2 kamarády, kteří na léto ale odjedou pryč, tudíž oni musí zůstat jako spolu. A ona maluje obrazy a chce být jednou jako umělkyní. A aby ji přijali na nějakou školu, tak musí mít obrazy na nějaké výstavě nebo prodat nějaké obrazy. A její obrazy odmítnou v muzeu a ona vlastně se rozhodne, že jako musí se změnit uvnitř, aby její obrazy měly nějakou hloubku a aby to mělo nějaký jako dopad na toho diváka. Je to prostě hrozně dobrý a mě to fakt baví.
a doufám, že ta knížka bude i nadále takhle, takhle jako svěžná a jako, no, prostě čtivá. Já to slovo nemám moc ráda, ale jako tady u té knížky je řečeno u Casey West, podle mě to naprosto sedí, takže já teďka jdu na dalších, doufám, že 100 stránek, ta knížka má ve výsledku 350, 300, 320 stránek, takže možná, že bych to mohla do 2 hodin mít, uvidíme. Ale jo, zatím se mi to fakt líbí, takže počkáme si na další, na dalších 100 stránek a na dočtenou knížku, jestli si to udrží svoji laťku. Tak jo, zatím čau, kipa. Tak jo, tak máme další hodinu za sebou, už čtu 2 hodiny v kuse, mám za sebou 185 stránek a musím říct, že mě to baví čím dál tím víc. Já nevím, jestli jsem to říkala v tom minulém vstupu, ale vlastně ono je to o tom, že když se hlavní hrdinka Abby rozhodne, že teda nějakým způsobem půjde hloubš do svých pocitů a zažije nový věci a tak, tak si se píše seznam. Proto se to jmenuje Láska a jiné úkoly, protože ona si napíše seznam 10 věcí, co chce prostě za ty 4 týdny zvládnout a je to skvělý. Jakože je to přesně taková ta letní odpočinková četba, která je zajímavá a mě to prostě baví, takže jsem ráda, že jsem se do té knížky pustila a věřím, že ji dočtu za chvilinku a pustím se do nějaký další, takže Láska a jiné úkoly zatím doporučuji, ale počkáme si na další vstup a uvidíme, jestli už v tom vstupu to dočtu, nebo jestli ještě to bude chtít jeden. Tak jo, takže zatím já jdu číst dál a fakt jsem z toho nadšená, takže tak no. Tak už jsme tu všichni. Jestli se nepletu, tak je tohle 3. vstup. Já jsem momentálně na stránce 300 a chybí mi posledních 20 stránek do konce. A no, už mě to i dojalo. A já jsem strašně citlivá dušička, takže mě dojme jako spoustu věcí, ale je to prostě, je to hezký. A jak je hlavní hrdinka umělkyně a kreslí a maluje, tak mi to je tak nějak jako bližší a prostě mě to... jak mě to dojelo. A je tady strašný vedro, takže já si jdu asi dát nějakou rychlou studenou sprchu, možná zmrzlinu, a takže si dám tak jako na půl hoďku pauzu a pak se do toho zase pustím. Ale jo, je to jako hrozně fajn dávat si takhle maraton, protože jsem si jako vyhradila čas jenom na čtení teďka dneska a zítra dopoledne a je to jako fajn, že si to nevyčítám a tak. Takže už možná chápu, co na tom lidi mají a ale i tak prostě budu ráda, když mi napíšete, jako proč vás toto video baví a jestli vás vůbec baví. No, tak. Tak jo. Takže Láska a jiné úkoly. Jo. Sice tam bylo teďka jako pár momentů, kdy se hlavní hrdinka chovala, takže bych si jako dala pár facek za to ten stop, protože to se prostě nedělá, ale jako jo, je to hrozně hezký. Takže se uvidíme za hodinu a já doufám, že no, určitě za hodinu dočtu už tu knížku a pravděpodobně rozečtu nějakou další, takže uvidíme, která to bude. Takže zatím čau, kipa. Tak jo, tak teď se nehlásím po hodině, hlásím se po asi půl hodině a mám dočteno. A no, prostě zlatá Casey West. Strašně se mi to líbilo a jsem ráda, že jsem se do té knížky pustila. A zjistila jsem, že nakonec ta knížka není tak stará, jak jsem si myslela. Tahle knížka vyšla u nás v roce 2018, což je 3 roky zpátky. A v originále vyšla v roce 2017. A stejně tak jsem zjistila, že i tyhle ty knížky nejsou až tak starý, jak jsem si myslela. Tady tahle knížka vyšla v roce 2016 v originále, u nás o rok později, a tato v roce 2015. Takže já to asi vezmu chronologicky dolů, takže teďka jsem četla tu nejnovější z těch starších, takže teďka budu číst asi po tvém boku a doufám, že to bude fajn. I když myslím si, že to bude docela skok, protože mám dojem, že tohle se odehrává v zimě. A no, určitě se to odehrává v zimě a teďka jsem byla jako uprostřed léta, takže to bude asi docela
docela skok. Jdu si dát další část maratonu, tentokrát teda s touhle knížkou. A pokud by vás zajímalo, za jak dlouho jsem teda přečetla tuhle knížku, tak to bylo nějaké 3,5 hodiny s tím, že teda občas jsem odbíhala dělat jídlo a tak. A ta knížka má 320 stránek, takže to beru tak nějak, jakože jsem schopná přečíst takových 100 stránek za hodinu, což si myslím, že je fajn a tak. Ale každý to má jinak. Já jako čtu velmi rychle a čtu takovým způsobem, že jakoby vnímám, to se hrozně těžko popisuje, já jsem to v nějakém videu už popisovala, že jakoby vnímám řádky jako celky a ne jako jednotlivá slova. Jakože třeba když čtete slovo, tak ho nečtete už po písmenkách, ale čtete ho jako slovo, tak já mám takhle to třeba s větama a tak. A hrozně blbě to popisuje. Chtěla jsem k tomu jenom říct, že každý má svoje tempo a čtení rozhodně není závod. Číst bychom měli všichni pro potichu a pro nějakou radost a rozhodně ne proto, aby jsme závodili mezi sebou, kdo čte rychlejc a kdo toho přečte víc. Takže na to myslete, je to úplně stejně jako se sportem a s dalšíma věcma. Jsou lidi, kteří vždycky poběží rychlejc a jsou lidi, kteří vždycky poběží pomaleji než vy. Takže na to myslete a neporovnávajte se. Tak jo, já to tady přestanu okecávat, protože jinak se nedostanu k tomu čtení, že jo? Takže já jdu tady na tu zimu a doufám, že mi to trošku navodí aspoň pár stupňů dolů, protože tady máme hrozný vedro a možná by to mohlo pomoct, takže uvidíme. Tak jo, tak zatím, čauky, pa. Čauky, tak jsem tady se vstupem číslo 5, mám tady knížku po tvém boku. A musím říct, že je hrozně fajn číst si v tom parnu o lidech, kteří si pořád stěžují na to, že je jim zima a že tam napadaly metry sněhu a tak, protože mi to tak jako aspoň trošičku jako nepřijde tady tak strašný. Takže jakkoliv divný se to může zdát, tak já asi začnu číst normálně knížky, které se odehrávají o Vánocích nebo v zimě tady přes tyhle ty parní léta. A možná naopak by to taky fungovalo. Že když tady pak jako mrznu, tak si prostě přečtu nějakou knížku z léta a tak. No nicméně, tato knížka je o tom, že hlavní hrdinka zůstane zamčená v knihovně přes 3 dny. A je tam nucená být s takovým podivínem ze školy, který tam chtěl přespat. A je to zajímavý. Baví mě tohle hate love romantika. Co se týče právě té předchozí knížky, což byla ta Láska a jiné úkoly, tak tam to bylo spíš takový to přátelství a tak. A zatímco tady je ta hate love a baví mě to. Baví mě, jak jsou napsané ty postavy. Baví mě, že nikdo z nich není úplně jako dokonalej. A jo, čte se to příjemně, takže myslím, že je fajn. Tak já jdu zase číst a uvidíme se za hoďku. Čauky, tak já se hlásím po 2 hodinách a mám dočtenou 2. knížku z dnešního maratonu. A musím říct, že už jsem fakt unavená. Jakože unavená ze čtení, protože momentálně čtu 6 hodin v kuse a kromě toho, že u toho občas splácám nějakou zmrzlinu a tak vlastně nic jiného nedělám a já to nejsem úplně zvyklá. A při představě, že jsem teprve v polovině toho všeho, co jsem si tady naplánovala, tak no uvidíme. Nicméně teď už vím, že ty 4 knížky jsou stihnutelné za 1 den nebo za 24 hodin. A musím konstatovat, že Casey West píše fakt velmi dobře, že mě to čtení furt baví. Akorát, že asi už je toho jako na mě moc takového toho přeslazeného, nebo ne přeslazeného, ale takového toho, no, prostě bych tam občas potřebovala nějaký jako asi silnější myšlenky. Nicméně, co jsem chtěla říct a co jsem bohužel neřekla u té první knížky, kterou jsem četla, tak se mi líbí, že autorka píše nejenom o těch romantických vztazích a prvních láskách a tak, ale tady v téhle té knížce docela dobře rozebírá i agorafobii a v té knížce pocity úzkosti a tak. A velmi hezky s tím pracuje, takže to vlastně zasahuje do toho děje. Ale samozřejmě hlavní linkou je tam ta romantická linka, takže líbí se mi, že to není jenom tak jako pustoprázdno, nic moc jako vedlejšího, vážnějšího, ale že si tam tyhle témata objevují a objevují se tam v takové velmi decentní formě, bych řekla, že zamyslíte se nad nima, ale stejně máte jako hlavně ten dobrý pocit z toho příběhu a tak, takže za mě super a těším se na tu další knížku. A další knížkou je ta úplně první, která u nás v Čechách vyšla a to je Náhradní kluk, takže uvidíme. Uvidíme, jaká tato knížka bude, já jsem si ještě nečetla ani anotaci, protože já to nedělávám a nechávám se překvapit, takže po prvních 100 stránkách vám řeknu, o čem ta knížka je a tak, takže jdu se vrhnout na další čtení a uvidíme, jestli se budu teďka hlásit po každé hodině, nebo jestli se budu hlásit po každých 2 hodinách. Možná to tak nějak jako uvidíme.
Uvidíme. Tak jo. Tak se mějte zatím hezky, čauky. Čauky. Já už jsem se musela přesunout kvůli světlu a myslím si, že stejně tak je to světlo mizerný teďka večer v noci. Nevím, kolik je hodin. Teďka je 9:30. Takže si čtu už, myslím, že 7 hodin. A jsem teda teďka na té stránce, nebo na 90. stránce náhradního kluka. A musím říct, že zatím je tady úplně nejnesympatičtější hlavní hrdinka z těch všech knížek, které jsem četla. Suverénně nejlepší byla hlavní hrdinka z knížky Láska a jiné úkoly. A druhá nejsympatičtější byla určitě Po tvém boku, protože ta teda, ta mě taky jako z začátku štvala, jako o co si budem. Ale nic nemá tady na tu hlavní hrdinku. A ta mě teda jako pije krev, protože tohle chování je prostě nelíbí. Nicméně, o čem ta knížka je? Ta knížka je o hlavní hrdince Gie, která je taková, strašně sobecká. Ale strašně sobecká. A hodně jede na to, aby si o ní lidi mysleli dobrý věci, ale moc jako nedbá na ocity ostatních, což mě vždycky strašně jako vytáčí a vyvádí z míry. No, nicméně, ona jednoho dne jde na svůj mazoritní ples a těsně před tím plesem se s ní rozejde její přítel, o kterém ona prostě celou dobu básní svým kamarádkám, ale který ho nikdy neviděli. A protože v té kamarádské bandě je jedna holka, která ji fakt nemá ráda, tak jí jako furt říká, on určitě neexistoval, blablabla, a tím, že on se s ní teďka rozešel před tím plesem, tak ona tam jako nemůže přijít sama. Tudíž na parkovišti potká jednoho kluka a řekne mu, hele, pojď se mnou na ples, budeš mi dělat doprovod a budeš hrát toho kluka a budeš hrát, že se mnou na konci toho plesu rozejdeš. Tak to tak nějak jako proběhne, nechápu, ale nějak to proběhne, dobře. A no, pak to jako pokračuje dál, no. Teď ona se zamotává dál do dalších a dalších lží a já jsem z toho prostě hrozně nešťastná. Nicméně opět, je to Casey West, takže je to napsaný, takže vás to jako baví a nutí vás to číst dál, takže já to jako určitě dočtu. Ale teda tahle hlavní hrdinka, jau, bohužel, no, takže myslím si, že tohle se asi zařadí, no uvidíme, nechci ještě nic říkat, protože jsem ve třetině, ale pravděpodobně se to zařadí za Štěstí v lásce, takže tak a já to ukončím a jdu dál číst, zatím. Čauky po další hodině, tak mám tady stránku 192. A musím říct, že už tak od 50. stránky mám pocit, že už jsem to někde četla. Že mi to něco strašně připomíná, ale nejsem schopná se spojovat na to, co. A je to strašně divný, protože já mám jako vždycky tak 10 stránek napřed, vím, co se stane. A já jako nevím proč. Hlavně já si píšu seznam všech knížek, co jsem přečetla od roku 2016. A jsem si jako na 100% jistá, že jsem to nečetla. Takže nevím, mám totální deja vu každou kapitolu, každou 10. stránku a tak, nicméně hlavní hrdinka už pochopila, že je nesnesitelná a snaží se se sebou něco dělat, což si myslím, že je fajn. A jinak je ta knížka docela fajn, takže jako jo, už z ní mám daleko lepší pocit, než jsem měla třeba právě ze Štěstí v lásce, takže dobrý a uvidíme, jak se to vyvrbí. Zatím z toho mám radost, takže tak. Čauky naposled, tak já se hlásím po celodenním čtecím maratonu a musím říct, že takhle hotová už jsem ze čtení dlouho nebyla. A že tyhle maratony pravděpodobně nebudu pořádat nějak extrémně často. Možná, že pokud budu mít třeba nějakou jednu dlouhou knížku, tak jo. Ale že bych se snažila takhle přečíst jako co nejvíc knížek za 24 hodin, to už ne. Protože se mi za A začaly motat všechny ty dějový linky mezi sebou. A protože za B Casey West má tendenci dávat, nechci říct úplně podobný charakterový vlastnosti, ale podobný třeba koníčky, zábavy a tak. Takže pak se vám to všechno smíchá dohromady a já teda musím říct, že teď si to ještě pamatuju, ale pochybuju, že za půl roku si vzpomenu přesně, jako jaká byla která z těch hrdinek v těchto knížkách, protože už teď se mi to slívá. takže podobný maratony asi už ani neplánuju. Já si myslím, že se ani nenajde podobná jako příležitost, že bych měla takhle spoustu podobné oddychové četby od jedné autorky a chtěla ji zrovna v tu dobu přečíst. A to je dobře. Nicméně, pokud máte tyhle maratony rádi, tak mi to napište dolů do komentářů a já třeba na to budu myslet, až mi přijde nějaká obrovská bichle nebo něco podobného, nebo knížka, do kterých se mi nebude chtít a nebude mě bavit jí číst tak moc, tak třeba tak, nebo do který se prostě těžko dostává. Takže když tak mi napište, jak se vám to líbilo dneska, jestli to mělo nějaký přínos, nebo jestli jste u toho zrelaxovali, nevím. Já fakt ještě stále netuším, co na tom lidi mají, takže když tak mi to napište dolů.
A teda, abych tak nějak jako zhodnotila, teda a musím zhodnotit tu poslední knížku, což bylo možná tentokrát, což je úplná novinka od Casey West. Musím říct, že byly tam momenty, kdy mě ta knížka překvapila a to jsem nečekala, že se mi u Casey West ještě stane, protože ona je taková jako dost předvídatelná, ale jako mě to baví. Asi musíte mít na tyhle ty knížky trošku rádi kliše, asi vás to nesmí úplně otravovat, protože vy jako víte, co se tam stane. Je to prostě jenom taková ta oddychovka, kdy si čtete, je vám fajn a myslíte chvilku na něco jiného, takže asi tak bych to zhodnotila celkově. Nicméně teda knížka možná tentokrát, já furt říkám možná jednou a nevím proč, myslím si, že nějaká knížka už se tak jmenovala. Tak možná tentokrát je knížka, která vypráví o hlavní hrdince, která pomáhá v květinářství a dělá takové ty aranžmá na různé oslavy a podobně. A ta knížka se taky odehrává, takže vy tam máte, myslím, že 9 příležitostí nebo kolik, 9 událostí, které se stanou během toho roku a ona na těch událostech potkává jednoho toho kluka a vlastně jako mezi tím se ten díl neodehrává. A jo, musím říct, že mě to bavilo a že hlavní hrdinka, ač opět jsem měla takový ten pocit, že začíná se stávat to, že je na začátku nesnesitelná a pak si jako začne uvědomovat, co a jak a že by se měla trošku změnit a že by svoje chování měla trošičku jako sklidnit a nějak uvážit, tak jo, tak mě to bavilo. Prostě je to Casey West. Pokud vám teďka je třeba 14, 15, možná i míň a četli jste třeba Jacqueline Wilsonovou, tak tohle je takový jako fajn nástupce, bych řekla asi. Je to teda taková ta čistá young adultovka, takže dál než za první pusu se tam nedostanete, což si myslím, že zase bylo ale fajn. A jo, a jsem jako ráda, že jsem si to přečetla. Casey West prostě, já nevím, asi ji znáte, jak si přečtete jednu knížku, tak budete vědět přesně, jaký jsou ty další s lehkými obměnami. Ale jsem ráda, že za Casey West do toho zařazuje i taková složitější témata, ale ne úplně nějakou násilnou a depresivní formou. A zároveň, že tam zařazuje i spoustu hezkých koníčků, který ty lidi mají, protože velmi často se tam objevuje, že někdo rád fotí, že někdo rád maluje, že někdo sochá a tak. A to je mi prostě hrozně blízký, takže za to jsem ráda, že to v těch knížkách je a že mě díky tomu asi i ty knížky tolik baví. Takže jo, takže doufám, že příští rok vyjde nějaká další od Casey West, ale žádný maraton už nebude, protože já jsem vám byla tak vyčerpaná, ale tak vyčerpaná. Já jsem včera dočetla vlastně 3 knížky a přečetla jsem 50 stránek z té čtvrtý. A dneska dopoledne jsem to dočetla a teda myslela jsem, že mi bouchne hlava z těch všech příběhů. Ale jo, tak zase nová zkušenost a teď už díky tomu aspoň vím, že to nebudu opakovat, takže fajn. Budu ráda, když mi dáte vědět, jdu do komentářů za A, jestli vás maratony baví a proč vás baví. A za B, jestli jste si dávali někdy sami takhle maraton, že jste jako se snažili přečíst co nejvíc knížek, nebo jestli jste zjišťovali, kolik jste schopný přečíst knížek za určitý časový limit. Nebo limit, to zní hrozně, ale za určitý časový období. Tak jo. Ještě jednou chci teda říct, že tohle nemá být žádná soutěž, že já jsem to hecla, protože mě to prostě zajímalo, ale za A teďka asi sami vidíte, že to nebyla úplně ta nejschudnější a nejsprávnější cesta, jak si vychutnat ty knížky. A za B, i když to byly takové ty odpočinkové, oddechové a jako pohodové knížky, u kterých jako co si budem, nemusíte moc přemýšlet, tak i tak jako většinou já si ty příběhy nechám dojít v hlavě a tím, že jsem vlastně teďka skočila rovnou do dalšího, tak myslím si, že spoustu těch příběhů jsem si nespracovala tak, jak bych doufala. Takže příště už ne, tohle to už ne. Nicméně můžete mi dát i tip na nějakou pořádnou bichli. A ne, nechci číst Hry o trůny, takže cokoliv jiného, co bych si měla přečíst a dát se třeba takhle maraton, že bych to jako dala za jeden den. Protože jakmile to je jeden příběh, tak vím, že to zvládnu a to si dávám docela často, i když tomu neříkám maraton. Tak jo, tak to bude pro dnešní video úplně všechno. Já jsem ráda, že jsem zkusila zase něco nového. Vyzkoušejte někdy i něco nového vy, je to zajímavý a zábavný. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. A v neposlední řadě, pokud byste mě chtěli podpořit, tak dejte dole like. Budu moc ráda za odběr, protože se blížíme k 10 000 a to je pro mě úplně neuvěřitelné číslo, že to fakt existují ty lidi, kteří kdy klikli na odběr. 10 000 lidí. To je jak město, z kterého pocházím, takže no, i když jo, Turnov už má trošku víc, ale to je to pro mě furt neskutečný. A úplně nejradši budu, když se podíváte na e-shop a najdete si tam třeba něco, co by vám udělalo radost. Tak si mějte krásně, uvidíme se příště u nějakého dalšího videa a čus bambus a čau kipa.